Jmenuji se Dan, bydlím v Praze a jsem dotační podvodník. Žil jsem si bezstarostný život a poslední dobou mě štve tahle vláda, hlavně piráti. Nemůže mi být jedno, že mi z toho nic nekápne, že tam seděj. Na panu Babišovi obdivuju, že se uměl dohodnout, to rozumíte? Nějak se to vždycky udělalo. Tahle vláda humus, je těžký získat šmelinou nějakou pořádnou dotaci, to je exblití. A taky nevím, proč někdo nadává na Babiše. Slušný člověk za týhle vlády už nesežené tak úslužný patolízely. Z toho jsme s kámošem hodně vynervovaný. Všechny cinklý zakázky z covidu jsou mrtví. Zbyly nám akorát respirátory. Sem tam uzeniny a nějaký ten tousták. Tousták! Hory toho hnusu. A co já teď s tím? Andrej, seš tam? Ani na maily. Už mi neodpovídá. Zůstali jsme sami. Piráti podle mě nedělají nic pro obyčejný šmejdy.